Čau, zdraví vás Souky a vítám vás u dnešního videa, kde si rozebereme finále Ligy mistrů mezi Realem Madrid a Liverpoolem, které skončilo vítězstvím Realu 3-1. Zaměříme se na klíčové momenty zápasu a na taktiku obou týmů. Oba týmy nastoupily v očekávaných sestavách. Real Madrid v rozestavení 4-3-1-2 v útoku s Ronaldem a Benzemou. Před zápasem se spekulovalo, že šanci dostane Gareth Bale, Zidane se ale nakonec od začátku rozhodl pro Francouze. Liverpool ve formaci 4-3-3 s nejlepším útokem tohoto ročníku Ligy mistrů Mané, Firmino, Salah. Prvních 25 minut patřilo Liverpoolu, který se ničeho nezalekl a na Real Madrid vlétl, jak je to u nich zvykem. Snažili se presovat rozehrávku Realu na jejich polovině a získávat tak odražené míče, po kterých může přijít průniková přihrávka za obranu soupeře, kam si nabíhá buď Mané nebo Salah. Real Madrid naopak bránil ve formaci 4-1-4-1, kdy se Casemiro pohyboval před stopery, aby při průnikové přihrávce mohl být Firmino hned zdvojen. Isco s Ronaldem se naopak dostali do strany hřiště. První šanci zápasu měli Liverpoolští, kdy po faulu na Salaha zahrávali přímý volný kop na krátko. Milner ale nevysunul míč pro Salaha ideálně a tak byla jeho střela zblokována Modričem, který výborně vyběhl ze zdi. Zajímavé postavení při rozehře volili kros s Modričem, kdy jeden zůstal ve středu hřiště a druhý se dostal až k lajně, aby roztáhli středovou řadu Liverpoolu. První šance Realu přišla v 16. minutě, kdy se do zakončení ze strany dostal Ronaldo, ale bránu Kariu se o kousek přestřelil. Jestli si někdo myslel, že Real kvůli Salahovi nenechá Marcela tolik útočit, tak se zmýlil. Brazilec se pohyboval velmi vysoko, jak je u něho zvykem, přestože na něj hrál nejlepší hráč Premier League. Když totiž Marcelo vyjede, ve většině případů ho zajistí buď Kroos nebo Casemiro a při ztrátě míče tak nenastane takové přečíslení. Na druhém obrázku ho zase zajišťuje Isco. Největší šance Liverpoolu přišla v 23. minutě, kdy střílel Alexander Arnold mezi nohama Ramose, ale Navas jeho střelu výborně udržel. Rozhodující moment zápasu přišel ve 25. minutě, kdy se zranil Mohamed Salah. Podrobnější analýzu tohoto zákroku najdete ve videu, které vám právě vyskočilo. Po tomto momentu hráčům Liverpoolu neuvěřitelně kleslo sebevědomí a hru začali ovládat madridští hráči. Tento obrázek mrzí asi každého fotbalového fanouška, protože Salah si nezahraje ani na mistrovství světa. Na hřiště nastoupil Lallana, který je samozřejmě typově jiný hráč a Salahovi se nedokázal výkonem ani přiblížit. Mané se tak přesunul na pravou stranu a Lallana šel doleva. Byla na něm znát nervozita a nerozehranost, protože v této sezóně odehrál opravdu minimum minut. Zranění přišlo i na straně Realu, kdy se zranil Carvajal, kterého nahradil Nacho. Carvajal je skvělý pravý back, ale není pro hru Realu tak extrémně důležitý, jako Salah pro hru Liverpoolu. Nacho obsadil pozici Carvajala, ale samozřejmě se nezapojoval tolik do ofenzivy, jako Carvajal, protože je to spíše stoper. Oběma hráčům přeji co nejrychlejší zotavení, aby mohli diváky zase bavit skvělým fotbalem. Nejenom v tomto zápase, ale celkově pro hru Liverpoolu je strašně důležitá práce Firmina při pressingu i jeho práce dozadu. Jako jeden z mála útočníků se takto vrací a hraje neuvěřitelně týmově. A proto si ho Jurgen Klopp tak váží. Navíc dokáže střílet a připravovat góly. Je silný v kombinaci i v osobních soubojích. Za mě jeden z nejkomplexnějších útočníků současnosti. Ke konci poločasu dokázal Real Madrid skórovat po hlavice Ronalda a následné dorážky Benzemy. Jednalo se ale o offside a Liverpool tak do konce poločasu udržel skóre 0-0. Do druhého poločasu Klopp nic nezměnil a nechal Lallanu na pravé straně, což byla podle mého názoru chyba. Kdyby se stáhnul do středu hřiště a v útoku by zůstal jen Mané s Firminem, je to asi lepší varianta, protože hřiště by bylo zhuštěnější. Hned na začátku druhého poločasu přišla šance Iska, který trefil břevno. Celkově se mi Iskův výkon v tomto zápase moc nelíbil, měl hodně ztrát a možná i proto byl i střídán. A v 55. minutě přišel další klíčový moment zápasu. Netradiční fotbalové čtení online, navíc originální grafikou a v neposlední řadě stále zdarma. Květnové vydání časopisu už je venku a odkaz máš v komentářích pod videem. By the way, stáhnout si ho můžeš pořád úplně za free. A v 55. minutě přišel další klíčový moment zápasu, a to hrubka Kariuse, která se opravdu jen tak nevidí. Úplně zbytečně spěchal s rozehrávkou a trefil Benzemu, od kterého se míč odrazil přímo do branky Liverpoolu. Taková chyba ve finále Ligy mistrů. Chudák Karius z tohoto zápasu nebude ještě dlouho v klidu spát. O pár minut později přišla odpověď Liverpoolu po zahrávaném rohu Milnera. Lovren dokázal vyhrát souboj s Ramosem a těsně před Navasem Mané tečoval míč do branky. O offside se nejednalo, 1-1. Naděje pro Liverpool a Klopp, jak ho známe a máme rádi. V 61. minutě přišlo střídání a Iska nahradil Gareth Bale, který poté hrál pravého záložníka a v 64. minutě předvedl nejhezčí moment zápasu
a nůžkami poslal Real Madrid do vedení 2-1. Minulý rok dal gol nůžkami Mandžukić, letos Bale. Opravdu nádherné momenty fotbalu. Tentokrát měl Karius nejmenší šanci. Real Madrid pořád diktoval tempo hry, poté se ale Liverpool na chvíli nadechnul k tlaku a Mané trefil levou přízemní střelou pouze tyč na Vasovy branky. Rozhodnout mohl Benzema, který po nádherném centru Bale'a Scheitli trefil Kariuse a Liverpool měl tak pořád naději na srovnání. Milnera, na kterém ke konci zápasu už byla znát velká únava, protože běhat celý zápas mezi Krosem a Modričem není nic příjemného a z únavy pramenily ztráty míče. Na hřiště se tak dostal Emre Can. Hned v zápětí ale přišel moment, který zápas definitivně zlomil. Karius nedokázal udržet Bale'ovou pumelici a míč propadl do branky. Samozřejmě, že se jednalo o ránu a míč zaplaval, ale golman na takovéto úrovni nemůže takový gol inkasovat. Karius se tedy stal smutným hrdinou finále. Liverpool pak chtěl vozit všechno do útoku, ale zápas se poté jen dohrával v režii Realu Madrid, který držel míč a zkušeně kouskoval hru. Real vyhrál i se štěstím, ale hlavně prokázal obrovskou zkušenost s velkými zápasy. Já osobně Real nemám rád, ale uznám jejich kvalitu v těchto zápasech a gratuluji jim k třetímu zisku poháru za sebou. Muž zápasu pro mě Luka Modrič, který tvořil hru, byl skvělý i v obrané fázi. Máme tady tedy konec sezóny na klubové úrovni. Zanedlouho už ale začíná mistrovství světa, takže se můžete těšit na spoustu zajímavých videí ze svátku fotbalu. Do komentářů mi napište, zda se vám podobné rozbory líbí a vašeho muže zápasu. Zároveň uvažuji, že udělám ještě jedno video o finále, a to zajímavé statistiky, tak se prosím vyjádřete do komentářů. To je tedy pro dnešek všechno. Čau.